Ahoj, já jsem Přemek a rád bych vás pozval na nějaký dubnový akce na Flédě. Dubnový program na Flédě je fakt našlapaný, jak můžete vidět tady za mnou. Ale rozhodně je tu jedna akce, která by vám neměla utíct. 10. výročí Elektry je fakt super záležitost, protože na ní vystoupí hvězda Progressive House John Digweed. Člověk, který hraje po celém světě pro 70, 80, 100 tisíc lidí, například před pár dny v Tel Avivu. Proto doporučuji 24.4. sejdeme se na Flédě, kdy vystoupí na Elektře John Digweed. Uvidíme se tam. Ahoj.